Tak, co se dělá vás tu všichni zdravím. Dneska jdeme v Bravo Stars a koupím si v Bravo Stars oferku za 250 korun. Takže pojďte co nejvíc lidí, ať sem přijde. A já si ji koupím, mám ji tady v shopě a je to Bravo Stars tady za 250 korun. Dostane k tomu 1500 korun, 170 gemů, dvakrát mega box, tak se pojďte koupit lidi. A když tak si koupím ještě potom za 109 korun. Aha, tohle je Golden Week Pack. Aha, takže to není oferka. A to je jedno, takže já si koupím oferku, napište všechno, kde tu je. A tady to si koupím, tohleto za 250 korun lidi. Teď ne, ale až tu bude trošku víc lidí, tak si to koupím. Tenhle Golden Week Pack si koupím, až tu bude třeba 5 lidí. Si to koupím a 3 lidi, 3 zprávy, takže všichni vás zdravím. Čus, máš málo okno na streme. Nemáš to nějaký malý, brácho? Skin, nevím, jak malý. Nevím, jak pět skin. Jo, mám skin, hej, tak já si to jdu koupit lidi, 6 lidí. Tak já si to jdu koupit a... Já si to jdu koupit. Tak jdem na to lidi. Odpočítejte to někdo, já si to koupím, jo lidi, tak pojďte. Oh, už jsem asi dlouho. Jo, tak já se podívám, čekejte, já si jdu podívat na počítač jenom rychle, tak počkejte lidi, já to stopnu a jsem tu za minutu, ale já nevím, jak se to tady stopuje. Stopuje, tak prostě počkejte tady, já si jenom vypnu. No a takže lidi taky to vidím, to má někdo na počítači, že tam je prostě, ale čím to je, můžu to ještě zkusit. Nevím, čím to je, ale... Ne, webku nechci. Ne, prostě mi zapíná furt ta webka. To je jedno, tak počkejte lidi. Zkusíme to udělat jinak. Teď. Nikdy zapomněl, co to je kamo. Ale ček, já to zkusím. Já si potom budu kupovat tohle. To za 250 korun, ale musíte počkat, až si udělám to větší okno. Tak počkejte, já to zkusím ještě nějak napravit. Všichni tu buďte, já si nějaký koupíte na ten Golden Pack za 250 korun, já to vypnu a zkusím to nějak udělat, takže čus.